zkouška Minecraftu, peacefulové dobrodružství. A ano, nefunguje to. Tak, ano, měl jsem pravdu. Zatím to dorubám. Ještě k tomu, co jsem říkal, že nefunguje. Zkoušel jsem předtím, našel jsem kreativu, jsem něco zkoušel, prostě jsem něco zkoušel a chtěl jsem tam, našel jsem prostě naleziště dolů. No a tak mě napadlo, že bych zkusil skopírovat tu mapu a vložit ji do toho světa, ale nebejt toho, tak byste to asi neviděli. Nevím jak vám, ale mě to ani tak nevadí. Jinak hrajem peacefulové dobrodružství, což už jste asi viděli v popisu. Já jsem takovej srap. Já prostě jsem lekavej. Já bych prostě hrál ten hardcore a takovýhle, ale to byste toho asi moc neviděli, protože to já bych byl tak posraný, že já bych to ani nehrál. No, to je jedno zatím teď, ale teď trochu dorubám. Zatím to vypadá, že budu asi bydlet tu. Jo, akorát. Bych si zbytečně... No, ten dřevěný krumpáč je, když to řeknu lidově, na hovno. A, stromeček. Aha. Si rovnou můžu udělat. Nevím, co jsem tam dal. No, to je jedno. Tak, ten stromeček. Jinak v tom kreativu to byl fakt obrovský dol. To jsem až čuměl, co jsem to vlastně našel. A nikdy jsem takový velký štěstí teda neměl, no. Bum. No. To je jedno. Tak tohle mělo být poutávací video pro vás, vlastně i pro mě. Abych věděl, jestli se vám to líbilo. Vím, že jsem vám toho teda moc neukázal, ale můžu vám říct, že peacefulové dobrodružství může být docela zajímavý. Protože už jsem něco podobného viděl. A jen tak jako na oko docela mě to bavilo. Nevím jak pro vás. Nevím, podle komentářů. Tak podle komentářů a uvidíme. Takže čau čau.